ozdobený, kde se to nacházíme? Po slavničku. Kde kdo? Sní hodování. Hody, hody, doprovody, hody. Já tady vyšupe je. Ta dneska taky, jo. No jasně. Dík. Máma hodovat, je Julí, viď? Letošní hodovací četa. Julinka, pozdrav. Nezdraví, Tereska. A Karolinka. Čau. A jdeme na to, let's go! Více malovaný, nedáte nemalovaný, dejte aspoň bílý, slapnička vám přinese jiný. A Tildo, mě se společně říkejte. Slapnička vám snese jiný. Slapnička. Anita. Anita. Tam je, už tam něco máme. To je dál, to je navíc. Jemně. Au. Teď. Trvajíčka pro Julinku a pro Volku. Už jo, pišky. Slapnička vám snese jiný. Slapnič. On hraje na city, víš? Jsi toho vyžebra hodně, víš? Tak kdo je první, největší? Pojď. Pojď. Tam všem tak, pojď sem taky. Já mám model zuby. Přinese jiný. Hody, doprovody, dejte vejce malovaný. Přestupnej. Ha, ty jsi nebyl. Vůbec ha, jsi nebyl. Se, pěkně, pokud jsme seděli. Máme. Skoda, že to jenom jednou za rok. Jedeme tam podle vody. Jsme vás našli konečně. Tak co, holky, bylo to dobrý?